Jako jedni z prvních v republice jsme měli tu možnost vyzkoušet si DJI Mavic a tak se s vámi podělíme o první zkušenosti. DJI představilo Mavic již v září, ale kvůli problémům s výrobou se na některé, kteří si ho předobjednali, nedostalo ani po téměř 3 měsících čekání. Do Česka by se však měl Mavic dostat v následujících týdnech. Teď už ale k samotnému Mavicu. Na první pohled vás zaujme jeho velikost. Je to opravdu prcek. Navíc je skládací, takže pokud máte volnější kalhoty nebo kabát, vleze se vám do kapsy a to jako fakt. Kvalita záznamu je víceméně stejná jako u Phantoma 3 Professional nebo u Phantoma 4. Ano, jsou tam drobné odchylky, každý ze zmíněných dronů má trochu jinou ostrost a jiné podání barev, takže se může stát, že právě vám se bude více líbit záznam například z Phantoma 3 Professional. Kamera je stabilizována ve 3 osách a nabízí rozlišení až 4K a to vše ještě v menším provedení, než na co jsme doposud byli zvyklí. Výhodou Mavicu je jeho skladnost a možnost velice rychle dron rozložit a letět. Nic nemusíte připevňovat, vrtule jsou totiž schopné a sami se při roztočení roztáhnou do letové pozice. Překvapil nás mechanismus skladání ramen. Z videí na internetu jsme byli nadšení, jak lišácky to DJI vyřešilo. Až když jsme měli Mavic možnost si osahat, došlo nám, jak hodně křehce to na nás působí. Za pravdu nám dali videa na YouTube, kde se pár lidem už podařilo bourat a vůbec se nedívíme, že ramena a kamera jsou první věc, které dopadnou. U Phantoma jsme po pádu zvykli vyměnit vrtulky a letět prostě dál. Mavic je bohužel podstatně méně připravený i na lehčí pády. S nadsázkou se dá říct, že gumička, která drží kameru, je gumička do vlasu. Zmenšování se dostalo i na ovladač. Je až neuvěřitelné, že se jim podařilo vše nezbytné a něco navíc dostat do tak malého ovladače. U ruce se drží opravdu dobře a páčky řízení nám přišly příjemnější než na ovládání od Phantoma. Opět nemůžu nezmínit, jak křehce působí mechanismus na držení telefonu. Navíc vkládání není tak pohodlné a pokud jste byli zvyklí na používání většího tabletu, tak tady máte holt smůlu. Pro ovládání opět využijte aplikaci DJI Go a asi uznáte, že aplikaci má DJI vychytanou opravdu na jedničku. Stejně jako DJI Phantom 4 i Mavic nabízí sportovní režim, díky kterému jste schopen letět rychlostí až 65 km za hodinu. A to oceníte především, pokud budete chtít ukázat kamarádovi s Phantomem 3, kdo je tady pán. Nezbytnou součástí DJI dronu je přítomnost DJI Lightbridge technologie. Mavic je vybaven novinkou OcuSense, který vychází právě z DJI Lightbridge a umožňuje přenášet odhlas ve vysokém rozlišení s minimálním zpožděním až do vzdálenosti 7 km. Při našem testu se nám sice nepodařilo otestovat maximum, nicméně v tomto ohledu DJI nikdy nesklamalo. Když jsme Mavic srovnávali s Phantomem 3 Pro ve vzduchu, překvapilo nás, o kolik stabilnější Mavic je. Vybavený je hned několika senzory, které kontrolují okolí dronu, čímž chrání docela křehkou konstrukci před nechtěnou srážkou se stromem nebo zdí. DJI Mavic je skvělý stroj, který si najde své zákazníky především mezi cestovateli, pro které hraje každý kus místa v zavazadle svou roli. Pokud se sami rozhodujete, jestli pořídit Mavic nebo nový Phantom 4 Pro, tak rada zní jasně. Jestli je pro vás prioritou skladnost, to znamená, že drona chcete mít neustále u sebe, pak volte Mavic. Pokud prahnete po co nejlepší kvalitě záznamu a nejste úplně zkušený pilot, volte raději odolný a lépe vybavený Phantom, který se vám pořád vleze do batohu. Mimochodem, nejlepší kamera je ta, kterou v daný okamžik máte u sebe. Já děkuji za vaši pozornost a uslyšíme se u dalšího videa.